Takže přátelé a miláčkové, co nás dneska čeká? Takže to první překvapení, které jsem si nechal na tuto dobu pod tento první stánek, je opět tradiční malování akademických obrázků na obličej s touto akademickou malickou, kterou znáte z minulého dětského odpoledne. Šašek ten pro vás bude dneska opravdu, opravdu ten jedinečný. Takže ještě jednou budeme malovat na trička, vyhlásíme tři nejlepší zprávy. Víte celá obora, o pomoci zavolali mrenečního doktora. Laborante na srdíčo, potom píše recepty. Při právě nechal v cukru, budeš klapík jako rys. Pani práště kolena, vybrané řeči, stůmě dál. Celý den tady pomohni celou noci, že potkal. Šurná medvěda, medvědy pěta strhá. Zbyli jednou dva, než jsem byl ještě malej kluk. Jo, jo, tady jsem byl ještě malej kluk, to jsem hrával kriket, ťuk, ťuk, ťuk. Už mě taky nebaví. Pak už mě to nebavilo a začali se tedy být holky. Tak a jedeme, jedeme, soutěžíme, soutěžíme a hrajeme si, hrajeme si. Tady na kriketu nám už jde, všechno nám jde. Teda. Tam, nebo sušenku, nebo sušenku, nebo sušenku, nebo sušenku. Neprší krásně, pojďme si to užívat. Jo, vy jste rychlí, takhle. Šplhá se nám také koleně. Takže to je první raz. Budeme hrát badminton a budeme hrát rýmý tenis. Každý zkusí. Takže děvčata nám vybírají trička ve vašich velikostech, přátelé. Kdo přátelé se maluje? Kde si vy dospělí můžete dát pivečko značky Bernstein, no a Váďa tam lazí. Místního obecního úřadu. Mohli domalovat svoje trička, donište sem pod pódium, aby jsme jim mohli zařadit. Takže přátelé, všichni se koukejte sem k nám na pódium, protože my představíme tričko a protože nejsou podepsaný, tak každý, kdo si pozná své tričko, ať přijde sem. Takže tričko číslo 1. Pokud si poznáte zbytek triček, tak si je rozeberte. Trička máte na památku, my všichni vám děkujeme za úžasné výtvory. Nejkrásnější trička byly tady, byly ohodnoceny. Tenhle to je zbytek váš, takže si je rozeberte a užitávejte zbytek dnešního odpoledne. Ta se taky takhle mručí, když má jít spát, tak se taky takhle mručí přesně. Rozdělá. Já je budu znát, nedělám je. Ježišmarja, to bude. Strašný. Ne, nechci to! Uvazím to!
stříkaní skříně, koukat se ven. Tělo diví, Bojovský. Už jen proto, že bych jít sám, tak vás jim neměl rád. Ale bál bych se toho, že mi snad to bude.